elegantní i ve fitness. Dámy a pánové, dnes jsem si pro vás připravila jednu specialitku a to jsou tyhle ty hodinky. Jmenují se Activité Pop a ráda bych vám je představila. Jsou to jemné, elegantní hodinky, které vám jednak měří kroky, ale i spánek. Co je na nich perfektní? Můžete je mít ve společnosti, můžete je mít prakticky kdekoliv a nikdo nepozná, že jsou to fitness tracker. Jak tedy vlastně fungují? Jak si můžete všimnout, máme na hodinkách dva ciferníky. Jeden je klasické hodiny a ten menší nám měří kroky. Kroky se měří tím stylem, že si nastavíte denní goal, který chcete ujít. Já mám třeba nastavených 10 000 kroků denně a podle toho, kde zrovna ručička na ciferníku je, od nuly do stovky, můžete zjistit, jak daleko jste ve svém denním cílu. Nejen, že tyto hodinky měří kroky, také měří váš spánek a kvalitu vašeho spánku. Pomocí měření tepu vám zjistí, jestli zrovna spíte klidným spánkem, hlubokým spánkem, anebo jestli jste vzhůru. Tudíž můžete zjistit, proč se vám špatně spí, nebo naopak, jak dobře se vám spí. Hodinky fungují tak, že si stáhnete aplikaci do svého iPhoneu nebo taky do Android mobilu. Funguje tedy na oba dva systémy a stáhnete si aplikaci, která se jmenuje Withink. S tou se propojíte hodinky pomocí Bluetooth a nastavíte veškeré parametry, které je potřeba nastavit, což znamená vaše váha, výška, kolik kroků denně chcete ujít, kdy chcete vstávat, protože to je velmi dobrá vlastnost těchto hodinek, mají budík. Kdy chcete tedy vstávat a pokud budete chtít tuto aplikaci a tyhle hodinky využívat maximálně naplno, můžete si zde nastavit i kolik denně chcete zhubnout a jak rychle chcete zhubnout, nebo naopak, kolik chcete přibrat. Hodinky vám dokáží připomínat, že je čas na jídlo, že máte zrovna čas si jít zaběhat, jít si začíst něco pěkného. Máte tam prostě spoustu možností, jak tyto hodinky využít. Co si myslím, že je drobná nevýhoda těchto hodinek, je právě tento budík, který sice budí včas, ale budí pomocí vibrací, které jsou podle mě trošku slabší. Tudíž, když mě budí v mé hluboké fázi spánku, často mě to neprobudí a proto pro jistotu mám budík i na telefonu. Nicméně, pokud potřebujete něco připomenout přes den a potřebujete na to budík, tyto hodinky jsou naprosto perfektní, protože vám začnou jemně vibrovat na ruce, takže nemusíte nic a nikoho rušit budíkem a můžete mít všechno hezky v hodinkách. Další zábavná věc na těchto hodinkách je to, že pomocí aplikace můžete získávat různé achievementy. Je to dobré v tom, že jednak vás to podpoří získávat nové a nové achievementy a denně zvyšovat svoji aktivitu. A druhá k vám to pomůže i v tom, že pokud máte přátelé, kteří vlastní tyto hodinky, můžete si spolu s nimi dávat různé úkoly a sledovat, kdo je lepší a komu to jde líp. Ráda bych teda ještě zdůraznila, že hodinky jsou opravdu elegantní, jsou v několika provedeních, takže jsou jak pro muže, tak pro ženy. Můžete je mít k šatům i k normálnímu oblečení a hodí se téměř pro každého. Takže pokud hledáte hodinky, které by vám pasovaly na ruku, byly jako každodenní doplněk a zároveň měly i funkce, které vyhledáváte při svých každodenních aktivitách, jsou tyhle ty hodinky naprosto parádní, protože kombinují vzhled normálních hodinek i fitness hodinek. Já třeba musím říct, že využívám je každý den, baví mě to hrozně moc každý den překonávat ty svoje cíle, každý den se snažím těch 10 000 kroků překonat a hrozně mě to baví sledovat. Zároveň mě i dost baví sledovat, jak spím, protože nikdy předtím jsem to neměřila. A zatím komukoliv jsem ty hodinky ukázala, tak by je nenapadlo, že jsou to i fitness trackery. Co bych ráda podotkla, je, že hodinky jsou trošku dražší, stojí 3,5 tisíce, ale myslím, že kvalitou odpovídají svojí ceně. Takže pokud hledáte hodinky, které jsou elegantní a zároveň vám i změří vaší denní aktivitu, jsou to hodinky přesně pro vás.